Tohle je rychlý návod na domácí samolepky. Budete potřebovat fixy na vymalování, tužku, tenký fix, pečící papír, nůžky, izolepu a papír. Jako první si na papír nakreslíme nějaký obrázek. Teď to vymalujeme. Teď to vystřihneme. Teď si vezmeme pečící papír a přilepíme ho jednou vrstvou izolepy. Když máme, dáme to a dáme ještě jednu vrstvu izolepy. Když máme, odstraníme a obstřihneme. Tak, když to máme, sundáme to z obalu a přilepíme. Budu ráda,